Dobré ráno, aktuálně je 5 hodin ráno, my za chvíli vyrážíme na letiště. Uvidíme se s Denčou po 3 měsících, poprvé za ní letím do Finska a bereme vás sebou. Už se strašně těším, tak vítejte u prvního vlogu. Takže dobré ráno všem, já vás zdravím tady z koupelny. Dneska jedu pro naší milady na letiště, akorát mi teda před 10 minutama přišla zpráva, že nějaká zácpa bouračka na dálnici, takže asi nestihne to letadlo. Což teda úplně jako není vtipný, ale uvidíme, co se bude dít. My vás zdravíme, takže tak pořád je to druhý den. Chtěli jsme vám říct, že jsme natočili další epizodu podcastu. Dobrý den, vítám vás u dnešního dílu podcastu. Jestli vyjde, to nikdo neví. Jsme poctivě na procházce, čeká nás potom pizza, pasta možná a hokej. K místnímu updateu jsem vám ještě chtěla říct, že když mi Denča říkal, že je tady zima, tak jsem si říkala, že známe zimu. Jako by ta zima tady je třeba tak na úrovni fakt krutýho lednu. Český zemi. Prostě krutej leden v Česku. My jsme vám jenom chtěli říct, že nám ty vlogy fakt nejdou. Ne. Vyhráli jsme tu derby. My jsme taky hráli. Hodně. Tak my se vám Ozveme zítra. nahlásíme zase zítra. Co z bránky? Jo, zítra bránčí. Tak je na co se těšit. Dobré ráno. Dobré ráno. Jsme ready na snídani, dokonce jsme zvládli i zaparkovat. Teda, jakoby mluvím v množném čísle, moc jsem nepomáhala a už moc těším. My jsme nevlogovali během takové jedné krizové situace. Ale my jsme ji vyřešili. Vyřešili jsme ji, navíc máme další epizodu podcastu. To už by možná teoreticky jako mohla být. No a teď jdeme splnit další daily walks. 10 000 kroků. Jdeme na to. Ještě nemáme. Ty jo, kdybyste věděli, co jsem tam poslala ke snídani. Lososa, třeba tak půlku ryby, čerstvého vyloveného lososa. Ale A bylo to moc dobrý.